Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 9, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. S prvním sloupečkem vám pomáhat nebudu to, už musíte umět vypočítat sami. Když tak si vemte číselnou osu, nebo si to znázorněte, ale vypočítáte sami. Vy to zvládnete. U druhého, tak. Ke kterému číslu přičtu 5, abych dostal Výsledek součet 51. Napovím. Pomůže vám odčítání. Takže říkáte si v duchu, jaký příklad? Ano. 51 minus 5, výsledek 46. 46 plus 5 rovná se 51. Od kterého čísla odečtu devítku, abych dostal výsledek, abych dostal rozdíl 45? Napovídám. Pomůže vám sčítání. Tak, 45 plus 9 rovná se 54. 54 minus 9 rovná se 45. Fajn. Tohle, tady vám pomůže sčítání, tady vám pomůže odčítání. Jdeme dál. 48, bez kterého čísla rovná se 39? Tak, pomůže vám postupné odčítání přes desítku. Čili ta desítka bude která? Ano, 40. Nejdřív se dostanete na 40 a potom po 40 sem. Čili minus, když to odečtete na jednou, minus 9. Ano, 48 bez 8, bez 1. Na jednou bez 9. 34 plus které číslo rovná se 41? Takže zase, buď to víte, anebo v duchu se zase dostaňte na 40 od 34 a potom na 41. Takže ke 40. Aha, a jedna k tomu. Takže 34 plus 7. Do 40 bylo 6 a přes 41. Čili postupně přičteno, na najednou přičteno 7. Tak tady. 43, 40 minus 3 rovná se. Zapamatujte si a teď dopočítejte do 44. Ke 40 a přes 40. Plus 7. Tak, tady to bylo. 37 plus 3 plus 4 dohromady plus 7. Výborně. 30 plus 6 plus dokolika. Kolik ještě do 41 plus 36 plus 5. Výborně. Takže do 44, o 36 a ještě jedno 5. Tak tady je to trošku náročnější, ale vy to zvládnete. Tak dejte se do práce a věřím vám, držím vám palce.